Pane Odvárko, jasně vás vidím tady v první řadě. Vypadáte výborně, čím dál líp, ve skvělý formě. Tak, teď se podíváme. Ty, která si ulevila ve výtahu, tak to po sobě vytři. Pokud to neuděláš, napíšu sem tvoje jméno. Byla si ožralá jak prase. Takový přátelský vzkaz baráku. A hned se tam všem líp žije trošku. A čekaj, koho tam napíše ještě, že jo? Žena se přes noc starala o opuštěné ještčí mládě, druhý den zjistila, že to je chundelatá čepička. To je příběh, paní, no. Bůh potvrzuje, že lidé, kteří navštěvují kostel 2 dny v roce, mohou jít do nebe na 2 dny v roce. To souvisí s Velikonocema. Tak, to by bylo všechno.